Nejdřív mi říkali Strejdo, tak už mi říkali Dětku. A jak ti přijde, tyvo, tahle muzika? Jako je to dobrý, je to sračka, co myslíš, tyvo? Ne, já se vždycky užívám, když někdo říká, já znám ty hvězdy, a říkám, ne, ne, jsou hvězdí. Dál končím úplně. Dál končíš, jo? Zdaj bojím, tyvo, tak to někdo sejme všechno. Promiň, jsem tě nerozuměl. Vždycky, rozhodně jsme, že to bude. Která to bude? Vím já, tyvo. Když budu jíst čokoládu, Orion, bude to samé, jako bych lízala Orionovi prdel?